večer. Už jste se někdy setkali s opravdovým milionářem? Měli jste možnost si s ním popovídat? Kdo už to zažil, jistě mi potvrdí, že nemusí nutně jít jen o nějakého zločince, ale že takový milionář může být i velice slušný člověk, který se ke svému bohatství dostal veskrze poctivým způsobem. A právě s takovým typem bohatého člověka se můžete čas od času setkat tady. Na vytočení telefonního čísla 0609 12 33 12 ani na odpovídání na otázky určitě nic zločinného není. A vidíte, může to vynést miliony, o kterých nikdo nebude moci prohlásit, že pochází z nějakých špinavých kšeftů. Pokud tedy například pan Silvestr Jankovič z Vrbky dosáhne až na milionovou hranici, jistě to nebude důvod, aby se kvůli tomu musel skrývat. Zatím má ovšem 80 tisíc, vyčerpal všechny nápovědy a cesta k milionům vypadá docela složitě, ale kdo ví. Ještě pořád jste odhodlán stát se milionářem? To se uvidí, jak to půjde. To se uvidí. A ten cíl jste měl, když jste sem přijel, předpokládám, minule. Až tak vysoký ne. Až tak vysoký ne. Čili jaká částka by vám tak stačila? Pokud budou otázky, že nebudu moc dál, taky 80 tisíc. Dobře. Pozdravím vaši manželku a švagrovou, které jsou tady opět. Jaké vy máte cíle? Stačí, souhlasíte s manželem? Ano. Souhlasíte? A vy? Aspoň švagrová by mohla nesouhlasit. Také souhlasíte. Jednotná rodina. Teď vám něco řeknu k pravidlům, moc toho neřeknu. Máte ještě celkem 7 otázek. Op jednu otázku je druhý záchytný bod. Jak už jsem říkal, žádnou nápovědu nemáte. Nezbývá, než říci, že se pustíme do otázky 9. za 160 tisíc. Jak se říká skvašenému kobylímu nebo oslímu mléku? Za A. Ajran, za B. Kefír, za C. Kumis, za D. Syrovátka. Já myslím, že tak asi dalece už nedojdem, protože tato otázka není tím, čím bych se byl jist. Ne. A jelikož nápovědy už nemám, vyčerpal jsem samozřejmě. A i když je to hra, chtělo by se riskovat, ale myslím, že mi i ta částka těch 80 tisíc bude stačit. Bude vám stačit? Asi jo. Nepůjdete do částky 160 tisíc. Vypadá to hezky. Vypadá to krásně, podívejte. 160 tisíc. Sáhněte si. 160 tisíc. Co by za to všechno bylo? Naproti tomu 80 tisíc. Říkám, vypadá to hezky sice, vypadá, ale, že? Ale zůstanu těch 80 tisíc. Zůstanete? Zůstanu. Je to poslední slovo. Končíte tedy. Končím. Ukončíme tuto hru. Získal jste 80 tisíc a zkuste mimo soutěž. V klidu. Zkusme C. Je to typ. Zkusme C, kumis třeba. Označme si Cčko, kumis. No a vy byste teď měl 160 tisíc a pokračoval byste, no. To se nedá nic dělat. Nedá se nic, no teď už se nedá vůbec nic dělat. Máte místo toho 80, vy byste to byl věděl. Nechtělo se mi tolik riskovat. Nedá se teď už nic dělat. Symbolický šek, 80 tisíc. Koučím se s vámi, koučím se s manželkou, s švagrovou, mějte se krásně. A ty peníze si uvidíte, nashledanou. Na začátku je nápad. Pak následuje vytočení telefonního čísla, po něm přijdou na řadu otázky a z ničeho nic může přijít pozvání sem do studia. Rozsvítí se reflektory, kolem vás sedí diváci, kamery sledují každý váš pohyb. A k dovršení všeho ještě přijde nějaký veskrze nesympatický šťoura a pokládá vám otázky typu jste si jistý? Hrůza. Mimochodem, ten šťoura jsem já.
A mám radost, že naprostá většina z vás tohle všechno chápe jako hru, ke které právě takové otázky prostě patří. Kdo na to nemá nervy, jistě si najde nějakou klidnější zábavu, ale o tom, že lidí s nervy z oceli je v tomto státě většina, svědčí i noví a noví hráči, kteří k nám přicházejí. A z rovínka teď se můžeme podívat na 10 takových na všechno připravených hazardních hráčů, které vám pochopitelně představím. Ján Kozelnický, Klášterec nad Ohří. Josef Koláček, Lipov. Stanislava Mišková, Praha. Ladislav Brandt, Jablonec nad Nisou. Aleš Pelikán, Praha. Miroslav Švadlenka, Chotěbořsko. Martin Janeček, Praha. Růžena Omelková, Brno. Antonín Křížek, Praha. Marián Slanina, Ústí nad Labem. Otázky, o kterých jsem mluvil, tady jistě padnou. Ale aby na ně mohlo dojít, je třeba nejdřív ujít těch několik kroků k horkému křeslu. A to se samozřejmě nemůže podařit bez toho, že by soutěžící úspěšně vyřešil soutěžní úkol. Podívejme se na jeden, který je právě teď připraven. Seřaďte následující slova vzestupně podle počtu samohlásek, které obsahují. Za A oko, za B prst, za C nos, za D koleno. K naší soutěži patří i zopakování soutěžního úkolu. Seřaďte následující slova vzestupně podle počtu samohlásek, které obsahují. Správná odpověď? Prst, nos, oko, koleno. Správně odpověděli? A vítězem se stal Martin Janeček! Pan Martin Janeček je z Prahy, svobodný. Vystudoval jste vysokou školu ekonomickou a teď pracujete jako co? Teď pracuji ve firmě zabývající se výzkumem trhu. Rád chodíte do kina. Co tak nejraději v tom kině, na co se rád díváte? Nejraději asi české filmy. České filmy jsou většinou dobré. Posloucháte český rock, konkrétně skupinu Lucy. A teď pozor, oblíbený herec, já se začínám červenat, vidíte, Vladimír Čech. No, nemyslete si, že budete mít nějaké úlevy, já vám za to samozřejmě děkuji, ale pěkně do plné polní a na cvičiště. Úlevy nebudou, nemyslete si, že vás budu nějak šetřit. Jsem na to připraven. Zájmy sport, zejména squash, lyže, horské kolo. Co tak z toho nejvíce pěstujete? Nejvíce asi to kolo, nejvíce a nejraději. Já už jsem se ptal jednoho soutěžícího předem, vy jste takový ten, který se řítí takhle z kopce lesem a člověk nestačí uskakovat, víš, že do toho kopce s baťohem. Já nedělám ty extrémní sjezdy, takže spíše i nahoru jezdím do kopce. No tak to musí být ovšem tedy, no já se jdu představit, když to jdu pěšky. Motorismus, internet, přátelé, nemáte rád agresivitu a násilí? To v dnešním světě máte poměrně těžké tedy. Ale já myslím, že to není zas tak hrozný. Není to tak hrozné. Výhru byste dal na bydlení, cestování. Zase, kam byste tak nejradši jel, kdybyste měl možnost? Kdybyste vyhrál hodně peněz, 10 milionů, představte si. Kdyby hodně, tak asi Amerika, jak severní, tak jižní. Amerika. V publiku máte přítelkyni Katku, podívejme se na ní. Zdravím Katku. Dobrý den. Dobrý den. A teď máme před sebou už otázky. Řeknu vám něco stručně k pravidlům a potom můžeme začít soutěžit. Máte 15 otázek, bíle jsou vyznačeny záchytné body. To je otázka za 10 000 a 320 000 korun. Máte všechny tři nápovědy, 50 na 50, přítel na telefonu a pomoc publika tady v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste získal, si odnést, pokud jste ovšem definitivně nevyznačil odpověď k následující otázky. A je to. Vše jasné. Před námi je otázka za 1000 korun. Co je sombrero? Za A vesta, za B pokrývka hlavy, za C opasek,
Za D knír. Nejlépe vypadá ta pokrývka hlavy. Nejlépe myslíte. Dejme B. Dejme tedy Bčko. Je to klobouk se širokou střechou, nosí se zejména v Jižní Americe a v Mexiku. Máte pravdu. Otázka za 2000 korun. Které město Slovenska je podle počtu obyvatel největší? Za A Prešov, za B Košice, za C Nitra, za D Bratislava. Většinou bývají největší hlavní města, i když ne vždycky, ale předpokládám, že ano, tak Bratislava za D. Myslíte Dčko? Podívejme se na Dčko. 449 500 obyvatel má skutečně Bratislava, je to tak. Třetí otázka za 3000 korun. Ve které zemi se nachází muzeum Louvre? Za A v Anglii, za B v Portugalsku, za C v Rusku, za D ve Francii. Měla by to být Francie za D. Francie za D. Mám označit Dčko? Označte. Označuji Dčko. Je to tak, není to k tomu tak. Co dodat. No a otázka čtvrtá za 5000 korun. Ze které české knihy je známá postava bláznivé Viktorky? Za A Bylo nás pět, za B Babička, za C Cirkus Humberto, za D Siréna. Ta siréna k tomu svádí, Viktorka siréna, ale řekněme Babička B. A jak k tomu svádí, že když zazní siréna, Viktorka se zblázní? Takový podobný zvuk siréna, když Viktorka ječela u splavu. Tak... Aha. Ale vy teda tvrdíte Bčko? Bčko. Bčko, Babička. Označme si tedy Bčko. Samozřejmě. První záchytný bod. Otázka za 10 000. Největším světadílem, který zaujímá téměř 30% rozlohy pevniny, je za A Afrika, za B Severní Amerika, za C Asie, za D Evropa. C Asie. C Asie, myslím. Mm-hmm. Nemůže to být třeba, já nevím, Afrika. Mně tady v tom křesle přijde, už to může být cokoliv už, ale když je to pouze Severní Amerika, ne celá, tak by to měla být Asie za C. Takže mám označit Cčko. Riskněte to. Risknu tedy označit Cčko. Risk vyšel, máte 10 000. Takže můžete potvrdit, že z toho křesla je jiný pohled na svět, než třeba z toho křesla, které máte doma například. Určitě se to jeví úplně jinak. I ten rozstřel se jeví daleko obtížněji, než z domova. Takže... Co přítelkyně Katka, jak vy se z toho vašeho křesla na to díváte? No i tady je to těžké. Tam je to těžké dokonce. Uvidíme, co bude dál. Všechno je tady možné, ale je před vámi otázka za 20 000. Za co byl převlečen Jean-Paul Belmondo, když přepadl banku ve filmu Bezva Finta? Za A za hasiče, za B za Mikuláše, za C za faráře, za D za klauna. Těch filmů z převleky přepadení bank jsem viděl několik a trošku mi splývají. Já bych poprosil publikum, jestli mohu. Publikum, no můžete, samozřejmě, no, že můžete. Ještě ta nápověda tam je, tak můžete. Prosíme tedy publikum, zopakuji otázku. Za co byl převlečen Jean-Paul Belmondo, když přepadl banku ve filmu Bezva Finta? A možnosti jsou za A, za hasiče, za B, za Mikuláše, za C, za faráře, za D, za klauna. Hlasujeme teď.
První nápověda, kterou jste si vybral, vám říká toto. 81% diváků přítomných v sále si myslí, že Jean-Paul Belmondo byl převlečen za klauna. Zbytek jsou hodnoty výrazně nižší. Věřme divákům, jde. Věřme. Mohou se mýlit? Už se to stalo? Mohou stejně jako já, ale věřím, že ne. Označme si tedy Dčko. Jean-Paul Belmondo byl převlečen za klauna. Je to tak. Ani to moc nebolelo. Máte 20 tisíc a můžete získat 1040. Děkuji divákům za pomoc. Otázka za 40 tisíc. Zvyšování hodnoty dávek, mest nebo platu obvykle za účelem vyrovnání inflačního znehodnocení se nazývá za A repatriace, za B provize, za C obligace, za D valorizace. Všechny vypadají zajímavě, ale dejme D, valorizace. Trváte na tom? Trvám. Naprosto. Dobře, dejme tedy Dčko. Čtyři úchvatná cizí slova, ale to, které jste si vybral, je správné. Je to pravda. Se ztrátou jediné nápovědy stoupáme stále výš a výš a výš. A jsme u otázky za 80 tisíc korun. Kdo byl Yehudi Menuhin? Za A. Islámský prorok. Za B. Starořecký dramatik. Za C. Americký houslista. Za D. Izraelský politik. Všechny ty čtyři možnosti jsou lákavé. Všechny jsou lákavé. Myslím, že někdo z těch, řekněme, starých, starořeckých nebo historických postav to nebyl. To jméno zaznělo i někdy v poslední době. Takže spíš ten houslista nebo ten politik. Zkusme 50 na 50. 50 na 50. Zkusme tedy nápovědu 50 na 50. To se opravdu stává obvykle, když nějaký soutěžící řekne ty dvě možnosti, tak ty mu tam většinou vyběhnou. Riskněme C. Riskněme C? Mám tedy označit Cčko. Mám? Teď. Teď, Cčko. Yehudi Menuhin. Narodil se 22.4.1916. Zemřel 12.3.1999. A byl to známý, nesmírně slavný, jeden z nejslavnějších ve svém oboru. Tak to je houslista. Houslistu, je to pravda! Vyšlo to? Teď už jenom dojít ke milionům, že? No ale k tomu musíte překonat ještě několik otázek. A ta první je za 160 tisíc. Občanská válka ve Spojených státech, takzvaná válka jihu proti severu, trvala v letech. Za A. 1851 až 1855. Za B. 1856 až 1860. Za C. 1861 až 1865 a za D 1866 až 1870. Všechna ta období jsou čtyřletá, čili to mi taky moc nepomůže. 1860.
teď už riskovat nebudu, takže zavoláme přítele na telefonu. Rozmyslete si dobře, kdo to bude, aby věděl něco o takovéhle problematice. Bude to Vlastimil Ježík. Vlastimil Ježík? Ježík, ano. Zavolejme pana Vlastimila Ježíka. Dobrý den, tady Vladimír Čech. Soutěž Chcete být milionářem. Znáte Martina Janečka, prosím vás? Ano. Pan Janeček, tady soutěží. To asi jste zřejmě postřehl nebo pochopil z toho. Ano. Je na otázce, jejíž hodnota je 160 tisíc. To už jsou docela dobré peníze, co říkáte? Aha. Haló, co? A vy mu teď můžete pomoci. Pomůžete mu? Jo, já to zkusím, no. Zkusíte? Dohromady na to máte ovšem 30 vteřin, takže do té doby to musíte stihnout, jinak skončí spojení a tím pádem už nebudete muset svému příteli pomoci. Takže, pane Janečku, jste připraven? Ano. Můžete začít teď. Občanská válka ve Spojených státech, válka jihu proti severu, trvala v letech 1851 až 55 nebo 56 až 60, 61 až 65, 66 až 70. No, bohužel nejsem schopný odpovědět, rozumně, Martina, je mi to líto. Ani netušíš ty. Já bych si typl tu poslední, ale... 66, 70. No, ale je to... Jo, díky. Tak je to na vás. Budeme riskovat, dáme C-čko. C-čko tedy? I za tu cenu, že jste připraven, že spadnete na 10 tisíc. Vyrovnáte se s tím? Jsem připraven na všechno. Na všechno? A když jste připraven na všechno, tak není co řešit. Takže tedy tvrdíte C-čko? Tvrdím C. Vydáte tedy na přítele, který se domníval, že by... Když si nebyl jist, tak ne. Dáte prostě C-čko? Označme si tady C-čko. Válka jihu proti severu. Válka jihu proti severu trvala v letech 1800... Nejde to ven, musím chviličku počkat ještě. Turista si jednou za čas rád chviličku odpočine. A to i v případě, že šplhá nahoru, na jejímž vrcholu čeká bájný poklad. My jsme si právě odpočinuli, ale teď je nutné zase pokračovat a dozvědět se, jak to s tou cestou k pokladu bude dál. Pan Martin Janeček měl otázku za 160 tisíc mimochodem. Občanská válka ve Spojených státech, takzvaná válka jihu proti severu, trvala v letech a byl tam takový veliký výčet dat, v kterém bylo těžko se vyznat. Pan Janeček volal příteli, který tvrdil nebo domníval se, nebyl si jist, že by to mohlo být v letech 1866 až 70. Pan Janeček dal na svou úvahu, riskl to a rozhodl se pro možnost 1861 až 65. Riskl všechno. Riskoval i to, že spadne na 10 tisíc. A já mu teď řeknu, že... na 10 tisíc nespadl. Máte 160 tisíc. Pěkný výkon. Ty ovace jdou evidentně ze srdce. To je cítit. Teď si představte, že mám na hlavě klobouk. Jo, takhle smeknu ten klobouk. Pěkné. Moc hezké. Na to, že jsem dvakrát riskoval, to není špatný. No, to je dobrý. No, ale teď máte možnost
uhodnout otázku za 320 tisíc. Uvidíme, jestli půjdete do rizika i po třetí, ale každopádně... To už jestli... bych mohl něco vědět zase. To byste mohl. Každopádně, jestli vám vyjde tato otázka, uhodnete ji, budete mít 320 tisíc a to je odrazový můstek už k těm milionům, o kterých byla řeč a podle kterých se naše soutěž jmenuje. Otázka za 320 tisíc. Které z uvedených dramat napsal Euripides? Za A Antigona, za B Král Oidipus, za C Medeia, za D Lysistráta. Tak tentokrát už riskovat nebudu a zůstal bych na těch 160. Na 160. Není to škoda. Já... Světlá budoucnost vám kine. 320 tisíc a potom 640. 1 200 000. Škoda. 2,5. Škoda to je určitě. Ty čísla další jsou velmi pěkný, ale v tuhle chvíli, když nevím vůbec, tak riskovat. Myslíte, že na potřetí by to nevyšlo? Myslím, že ne. Takže chcete ukončit hru? Určitě, definitivně. Už nebudete váhat. Poslední rozhodnutí. Poslední. Definitivní. Definitivní. Končíme tedy tuto hru. Konec. 160 tisíc jste získal. Za chvíli tady vylovím šek a teď zase mimo soutěž. Tipněte si. Zkuste se zamyslet. Zkusme A. A. Zkusme tedy A Antigona. Dčko Lysistrátu napsal Aristofanes, Bčko a Ačko, to znamená Král Oidipus Antigonu, napsal Sofokles, správně je C. Hru jste ukončil, vybral jste si 160 tisíc. Přesně tak. Zeptám se ještě Katky. Já myslím, že to je hezké. Je to hezké, že? Dvě rizika, připravil jste nám krásný zážitek, myslím si, že bylo na co se dívat. Gratuluji vám k tomuto zisku. Užijte si výhru, mějte se krásně. Naschledanou. Život je boj, říkává se někdy. Mně se tato definice sice moc nelíbí, ale pro naši soutěž to asi platí. Je to čestný boj se záludností otázek i s ostatními soupeři. Jen jeden z 9 zbylých hráčů se může právě teď dostat do hlavní hry. Musí ovšem uspět při řešení tohoto soutěžního úkolu. Seřaďte následující typy větrů podle jejich rychlosti od nejslabšího po nejsilnější. Za A orkán, za B vánek, za C vichřice, za D vítr. A ještě jednou se podíváme na soutěžní úkol. Seřaďte následující typy větrů podle jejich rychlosti od nejslabšího po nejsilnější. Správná odpověď? Vánek, vítr, vichřice, orkán. Správně odpověděli. A vítězem se stal Marián Slanina. Pan Marián Slanina je z Ústí nad Labem. Jste ženatý, máte 3 kluky, 1 holku. Jak se jmenují? Kuba, Matěj, Honza, Karolina. Všechno si to pamatuje. Jo, jsem vlastně tak vyzkoušet. Rozumíte, při takové množství člověk může zapomenout. Vystudoval jste Vysokou školu chemicko-technologickou, ale pracujete jako prodejní manažer. Pracuji jako prodejní manažer v prodeji Autoskel. Rezignoval jsem na chemii. A proč nebavila vás chemie? Myslím si, že v automobilovém průmyslu se dá dobře přežít. Aha. O té chemie v Ústí přece jenom bylo moc na vás. Bylo jí moc. Trošku. Hovoříte francouzsky, anglicky a rusky. Ano. Chodíte rád do kina.
Do divadla, na balet a na koncerty klasiky. To souhlasí. Zájmy atletika, plavání, jízda na koni, rodina. To je pěkný zájem. Ale jízda na koni, to je také pěkný zájem. Teď chviličku dočasně jsem přerušil. Moc dětí malých, takže o ní se musím starat. Mám totiž ty dva chlapci, jsou dojčata. A můžete potvrdit to, co se říká, že pohled ze hřbetu koně na svět je nejkrásnější. Tak, to platí. Nemáte rád hádky, dohadování a výhru byste rád na nové auto? Ano, pro takovou velkou rodinu potřebuju velký auto. No, jako hodně velké auto, ale hodně velké auto stojí hodně peněz. Peněz, tak tak. Takže se nespokojíte s nějakou nízkou výhrou? Ne, bez... Bez pořádné výhry prostě domů nesmíte. No a vzal jste si, v publiku sedí vaše tchýně. Ano. Mám tomu rozumět tak, že manželka poslala vlastně jako svého bodyguarda. Ano, dá se tak říct. Tak, ano. No, v Praze je spousta nástrah, to víte, takže s tchýní za zády. Jste pod kontrolou. Jste pod kontrolou. Zdravím tchýni, samozřejmě jistě chápete, že to je jenom takový pokus, poměrně křečovitý ožer. Ano, já ano. Proti tchýním vůbec nic nemám, nikdy jsem neměl. Vždycky jsem měl štěstí na tchýně, mimochodem. Teď bych vám měl něco říci k pravidlům. Slyšel jste už předtím? Ano. Nebo stačí? Ano, jestli chcete, můžu. Slyšel jsem pravidla. Takže můžeme začít soutěžit. Můžeme začít. Rovnou začneme soutěžit. No, začneme, jako vždy, na té nejnižší otázce za 1000 korun. Jak označovali severoameričtí indiáni podle Karla Maye bílé přistěhovalce z Evropy? Za A bledé tváře. Za B růžové tváře. Za C šedé tváře. Za D zlé tváře. Sice byly zlé tváře, ale odpověď správná je A. Bledé A. tváře. Bledé tváře? Ano. Označme si tedy Ačko. Je to tak. Otázka za 2000 korun. Hmotná součást jevištní výpravy sloužící k vyjádření místa děje a vytvoření prostředí se nazývá za A deklarace, za B dekorace, za C deklamace, za D delegace. Myslím si a jsem o tom přesvědčen, že je to B dekorace. B dekorace. Ano. Označme si Bčko. Není k tomu co dodat, je to tak. Otázka třetí, 3000 korun. Nohejbal je hra, při níž se její aktéři neobejdou bez míče. A. Za A sítě. Za B rakety. Za C branky. Za D stolu. Hráči se neobejdou bez A sítě. A podívejme se na Ačko. A vy máte 3000. Je před vámi otázka, částka 5000 korun. Jaký je český překlad latinského termínu inflagranti? Za A příčinu, za B na počest, za C ve prospěch, za D v poslední chvíli. Je to krásné slovo, v různých románech se objevuje a je to za A příčinu. Vám se to někdy už stalo, že to tak víte, nebo? Ne, nestalo, ale přátelů, mám myslím, že je to tak příčinou. No, takže Ačko. Ano. Ačko tedy, prosím, máte 5000. První záchytný bod. Otázka je taková. Město mrtvých, pravěké nebo starověké pohřebiště se nazývá za A metropole, za B nekropole, za C akropole, za D napole. Je to B nekropole. Napole to být nemůže. Napole si myslím, že ne. Je to nekropole. Je to nekropole, ano. Tedy říkáte. Bčko si označme. Máte 10 000, je to dobré.
že první postupný úkol je splněn. Uvidíme, jestli se podaří splnit i další postupný. Jaký máte další postupný úkol? No, to už to vlastně říkal, ty, to velké auto, ano, no, takže ano. Zatím to pro vás vůbec nemá žádný význam v podstatě. Zatím ne. Uspokojil bych základní potřeby asi manželky, které jsou teďko slušný v oblečení nějaký a podobně. Aha, dobře. No, podívejme se na otázku za 20 tisíc a uvidíme, co bude dál. Ano. Jak se jmenovala postava, kterou hrál David Matásek ve filmu Jak svět přichází o básníky? Za A. Čenda. Za B. Peca. Za C. Candy. Za D. Nádeníček. Vím, kdo tam hrál. To jsem to viděl několikrát, ten film. Nádeníček tam sice byl, Peca tam nebyl, Čenda to si nepamatuju, ale vím jistě, že je to C. Candy. Víte to jistě? To? Ano. Naprosto jistě? Ano. Podívejme se na C-čko. Víte to jistě? Víte to jistě. Zeptám se teď vašeho bodyguarda, co na to říká? Dobře. No to dobře. Je to dobrý. Kontrolujete to zezadu, jste spokojena zatím? Jsem spokojena, ano. Uvidíme, co bude říkat bodyguard po otázce za 40 tisíc. Jak se dříve jmenoval ostrov Sri Lanka? Za A. Ceylon. Za B. Borneo. Za C. Java. Za D. Celebes psáno, Celebes se to myslím čte. Jsou to všechno krásné ostrovy, krásné názvy, historické. A bylo to A. Ceylon. To vy víte tak úplně jenom bez přemýšlení vůbec? Myslím, že ano, myslím, že vím. Netuším, vím. Víte, přiznám to se. Dobře, podívejme se na Ačko. No to nemůžu nějak napínat, je to tak, je to pravda. Otázka za 80 tisíc. To už bude těžší asi. No, to se dá předpokládat, samozřejmě. Stále těžší. Které z uvedených zvířat patří k řádu lichokopytníků? Za A. jelen. Za B. zebra. Za C. kamzík. Za D. muflon. Protože v Ústí máme několik druhů zeber, zoologické zahradě, takže měl jsem si možnost prohlídnout i kopítka. Říkám B. zebra. Doporučuji navštívit naše Ústecké. No, já jsem tam byl, je to moc krásná zoologická zahrada mimochodem, ale já jsem nikdy ty kopítka nepočítal, tedy tam. Já jsem se bál tam, vy jste dokázal tam vlézt do té klece. Ne, jenom jsem se díval pozorně na otisky kopítek a je to B, zebra. Takže zebra říká. Ano, ano, zebra. Dobře, označme si Bčko. Jelen, kamzík, muflon. Jsou sudokopytníci, máte zase pravdu. Devátá otázka. 160 tisíc. Máte ještě všechny tři nápovědy. Co znamená v hudbě termín doloroso? Za A. bolestně. Za B. hlasitě. Za C. hravě. Za D. zasněně. Budeme volat. Můžu použít nápovědu? Já vám v tom bránit nebudu. Tedy. Nápovědu přítel na telefonu a budeme volat paní Slaninovou. Paní Slaninovou? Ano. Zavolejme paní Slaninovou. Slaninová, prosím. Dobrý den, tady Vladimír Čech a soutěžní hra Chcete být milionářem. Dobrý den.
Nemusím se vás patrně podle příjmení soudě ptát na to, jestli znáte Mariana Slaninu. Ne, to je můj manžel, znám ho. No, takže už jste o něm slyšela někde. Ano. Váš manžel, aby to s vámi náhodou tedy nějak nepraštilo, teď je na otázce za 160 tisíc. Jste připravena na tak... Jste ještě při vědomí zatím? Jsem. No, je to v pořádku. Dobře, já jenom tak se ubezpečuji, jestli jste připravena mu odpovídat tedy a pomoci. Když budu vědět, tak jsem připravena. Jste připravena, vždy připravena. Ano. Prostě. Máte ale dohromady na zadání otázky manžela i na vaši odpověď 30 vteřin. Po té době se spojení přeruší, takže se zbytečně tedy nezdržujte. Pane Slaninovi, jste připraven, můžete tedy začít teď. Co znamená v hudbě termín doloroso? Bolestně, hlasitě, hravě, zasněně. Ano, moment. Myslím si, nevím to stoprocentně, že zasněně. Jen tak to stihla, ale stihla. Použiju nápovědu 50 na 50. 50 na 50. Zkusme tedy nápovědu 50 na 50. No, tak zasněně to tedy nebude. To už jsme se právě dozvěděli. Může to být buď bolestně nebo hlasitě. Je to za A bolestně. Teď to najednou víte. Tušil se, myslím si, snad. Za A bolestně. Mám označit Ačko? Ano. Označme si Ačko. Když jsem chodil na střední školu kdysi, tak zešedivělo několik latinářů, kteří se mě snažili naučit ten krásný jazyk, ale pamatuju si z toho jednu větu. Stabat mater dolorosa iuxte crucem lacrimosa dum pendebat filius. A z toho si tedy pamatuji, že skutečně ta mater, matka, byla velmi zběrovaná, trpěla, když visel ten její syn na kříži, tvářila se bolestně. Je to pravda! Zůstala vám jedna nápověda. Přeskákali před vámi. Jsme toho hodně. No, ale vyplatilo se. Kolik jsme přeskákali? 9 otázek. 9 otázek. Je před vámi ta 10. Velmi klíčová otázka. No. Otázka za 320 tisíc. Otázka, které se říká druhý záchytný bod. Pustíme se do ní? Nechme se překvapit. Nechme se překvapit. Který z uvedených pojmů nepatří mezi botanické termíny? Za A čnělka, za B brylka, za C češule, za D dazule. Tak, nemám co ztratit, zkusím nápověda od publika. Poprosím publikum, buďte tak laskavě, děkuji. Už vás pěkně soutěžící poprosil, já vás tedy prosím také, vezměte si svá hlasovací zařízení. Zopakuji otázku. Který z uvedených pojmů nepatří mezi botanické termíny? Za A čnělka, za B brylka, za C češule, za D dazule. Hlasujeme teď. Podívejme, 62%, jsem ani nečekal tak jednoznačný výsledek, 62% dostalo Dčko dazule, ale diváci se mohou mýlit. Vycházím z toho, že jsme národ zahradkářů, že bychom se v těchto věcech měli vyznat. Budu věřit divákům, myslel jsem si to také D dazule. Odpovídám
Dčko. Jasně, a víte, co riskujete? No, riskuju skoro všechno. Skoro všechno, no hodně všechno tedy. Spadnete na 10 tisíc. Můžete si nechat velmi už pěkných, tolikle. To je rozdíl, podívejte se na to. To je ztráta. Nemusím být ani velký matematik, abych si hravě spočítal, to je ztráta přibližně druhá hodnost 150 tisíc. Ano. 16. Přesto do toho jdete. Jdu do toho. Jdete do toho. Jasně. Označme si tedy Dčko. Člověk někdy žasne, co všechno lidé v této republice vědí. Dazule je totiž brouk. Máte 320 tisíc. To je sen každého herce. Představení končí, aplaus, lidé jásají a člověk odchází středem, opona padá, květiny se sypou. Takový pocit můžete mít teď vy. Je to dobrý pocit zatím? Báječný, opravdu. Báječný pocit. Ano. Báječný. Až sem příště přijdete, tak budete vědět, že sice nemáte žádnou nápovědu, ale před vámi je posledních 5 otázek. Bude záležet na štěstí, jak to všechno dopadne. Už neriskujete v podstatě nic tak strašného. Uvidíme. Uvidíme. Nepředbíhejme. A já vám přeju, ať zatím, než k tomu dojde všemu, v Ústí nad Labem usínáte na vavřínech. Zasluhujete si to. Děkuji. Rozloučím se s vámi. Počkejte tady ještě se mnou chviličku. Obě tyto tváře ještě příště uvidíte. A pokud by se vám líbilo, kdyby tady byla příště i tvář vaše, máte možnost to ovlivnit vytočením telefonního čísla 0609 12 33 12. Známá internetová adresa je www.1.70.cz. A já už se teď mohu pouze rozloučit. Krásný večer a brzy zase. Naschledanou.